se stalo, že? Kalko, zas jedeš, zas, kurva, už policie na tebe čumí. To se ta holka už se tady na tebe dívala teď. Říkala, co ten tady formuje. Mě to pivo nechutná. Mně se lepí jazyk toto, já bych potřeboval asi liter mlíka vypít. Liter mlíka. Říkal, můžu ti to zhasnout tady na pytliku? Co bys na to říkal? Jsem nemocný. Ještě jednou. Tárneš. To bylo dobré. Hello. Dobrý. Hud. Máš vždycky zhasnout, jak on ti tam dá. Já ti tam přiložím jazyk, jo? Jo, mám ti ukázat, co je, ne? Co je biskvej? Jaký jazyk? Co je biskvej? Jak u mě biskvej? Ty vole, ty bys viděl, jak já budu... Mně stačí se otřít, rozumíš, že dámské kalhotka je v tom, že? Já jsem byl vždycky plodnej, kamaráde. Že jsme byli plodní, to není žádný problém. Horší s tebou, kamaráde. Kde ty máš ty svoje děcka? Mi to lítá po Česku, rozumíš tomu? Tam je s cigánkou, tam v Prachaticích jedno lítá, nevím, co to je, jestli holka nebo kluk. Rozumíš tomu? Mi toho tam lítá hodně, rozumíš tomu? Ale u tebe, já nevím. Německu? Ještě ne. Žádná mi zatím nechce, no. Vypadám moc dobře, rozumíš, na něm. Ta bude, ta je na pořadu. A to je tam, jak tomu vlastnu mezi nohy, rozumíš, to bez sedme nebýt. Ona bude dělat. Alebo bude rodit děti a to dostaneme od statu. Dneska je, od příštího roku je od 1. ledna je 250 marek na jedno dítě. A na druhý kolik? Taky 250. Od prvního dětka 250. Což nebylo, že? No. Takže my budeme v balíku, já udělám z pět děcek. Co? Kdybych udělal 10 děcek, to mám 2500 a nemusím pracovat. Že? No. Jedeme, co? Prašť. Dobrý, já se zasedím v bundě tady, dívej se. On neumí na cíl. Roman, já nevím proč. Proč máš furt na sobě tu kundu? Najdi si nějakou kundu 16 letou nebo 20 letou. Že? No vlastně. Tak nemusíš tuhle kundu nosit na sobě. Že stejně rovno pomůže. Kdybys měl dovolenou jak já, a jel do Itálie s brachou jak já, a byli bychom na stejném místě jak já, jo? To tě utopím. To bych tě tam utopil někde. Boži, on čekal, co z toho vyleze, že? A já bych ho utopil. Jsem se mohl sám utopit, že tam. Takže by to bylo lehký, to by stačilo podržet hlavu pod vodou. Přestaň si můj, to prvé. To by byla sranda s tím moře, že? Jedeš taky do moře s náma? Do Ameriky pojedeme. To pojedeme, ale to chce čas. Dneska vyhraju v lotu. Miluška od Borisa mi napsala loto celý. Já mám na sobotu 3 lota, a na středu 2. Rozumíš tomu? A teď to jasně vyjde. Dneska je to jasné. Rozumíš tomu? Jedem do Ameriky. Ani hodno. To byly vlny. Tak, kde? V Itálii? Jo, tak tam jdu. A každý den? Jenom jak je víte? Jednou tam byly, tak. Málo jenom. Jsem se mohl k tomu Ivošce. Já jsem třeba, jak jsem byl na Černý, víš, kde byly hodně vlny, na Severní moři, jak jsem chodil na Rujánu do DED, ale tež, jak bylo krásné počasí, ty vlny nebyly. A třeba přišly vlny, tak zase přišlo to zelené, jak se ty řasy. To bylo po celém tom, ale to zmizlo, do dvou dnů, rozumíš, to zmizlo a zase bylo čisté. Vlny, každý den byly, takhle vlny. Tak to potřebuji. Bylo to, jak ty, když ten den.
Dneska jsem četl ten v českém časopisu, ten Černoch, rozumíš, ten porno má 30, rozumíš tomu. Ale nikdy se mu to nepostaví, protože takovou velkou, takového velkého macka, to ne, tak je, rozumíš, tak, co máš v sobě, tak to nestačí zvednout. A takový 8 cm, rozumíš tomu, tak ten se kurva naproží, protože tam vleze tej krve. To je ale psané v tom, rozumíš tomu? No, tam jeden píše, jako tam napsal, rozumíš tomu, že manželka četla nějaký časopis a teď mi to měřila a začala se strašně řechtat tomu, rozumíš tomu, že on má jenom 8 cm, že průměr je 15, jo, nebo 16, a že on má jenom 8 a říká, 5 roku nám to nevadilo, ale až tohle přečetla, tak máme po sexu, už neděláme nic. Protože mu se to nepostaví, rozumíš tomu, už jenom psychicky, víš, že on má jenom 8 cm. Něco jiného. On to říkal nějako. Ale on to možný takhle řekl blbě, rozumíš tomu, ale to není papírování. Oni to možná tak zkušili. Oni byli zvyklí na inačí systém, chápeš to? Na inačí systém. No. Jo, ty žiješ, ale kurva, takový systém, vole. My jsme teď potkali toho známého Petra, že? No. Já jsem se ptal Zdenka, jak to s ním je, on to totiž, on to má na černo, rozumíš tomu. On nemá totiž ani český pas, ani německý, nic. Mu zebrali všechno, chápeš to? A on tu firmu má na někoho jiného, přes někoho jiného, rozumíš tomu? A on jenom dodává jako lidi nebo něco, on vydělává peníze pěkně, on žije dobře, jako víš. On, já mu to nezávidím teda, rozumíš tomu, já bych to nechtěl dělat, jak on to dělá. A mu to vyhovuje, no, tak jak tobě vyhovuje tvůj život, no. Já bych to nemohl. Neskáň, že mu to vyhovuje. Ale já bych to nemohl takhle, kurva, já na tvojem místě, ty vole, já mám další 30 měsíčně, vole. I v mých 50 letech a ty máš 30, vole. Já v 30, tak to já, kurva, já už mám imobilien založený. Já být v svých letech. Tady. Má šanci ještě. Ale já být v svých letech, tady. Tak já mám imobilien, já jsem měl Elan ještě teda. Dneska už nemám ten Elan, jak ty ho nemáš vůbec, to já mám větší Elan teda, jak to. Že on nemá žádný Elan? Má on by, víš co, my rozvedeme Holipkovou a necháme Holipkovou, se zdáme s ním, jo? No, a budete. To byla to nekočka, vole. Ty máš Elan? Že je to tak, koupi si kozu? Nebo capa nakonec, on ani nepozná kozu od capa, rozumíš tomu. A bude to strkat do toho. Mám pravdu?